Kdo ti dovolil jíst? Aha. Co pak to tu máme? Kdo ti dovolil vstávat? Kdo ti dovolil slehnout? Dej se tu svačinu! Ty, jeden, co se to tu děje? Vemte si. Ty chudáku. Ty nulo! Tak, kdo ti dovolil nechat se šikanovat? Co? Ty zruda! Co tu tady děláte? Nechte ho být, udělám vám snad něco? Co je ti do toho? Klid se odsaď. Nebo chceš taky? Jo, kdo ti dovolil se do toho plést? Vy grázlové, tohle to vám neprojde, dozví si to i ředitel. To si zkus, ty čůzo! Ha, ha, ha. Zruda! A hele, 0. Co s ním uděláme? Už vím. Svážeme mu tkaničky. Co pak, chlapče? Stalo se ti něco? Nikdo mě nemá rád, všichni mě šikanují, jsem 0, mám masné vlasy, slupy a tlusté brýle. To znám. Také jsem býval terčem posměchu. Kdysi dávno. Ale pak jsem objevil tohle. To změnilo můj život. Od té doby to nosím při sobě, abych to mohl jednoho dne předat tomu největšímu zoufalci na světě. Je tvůj. Přemýšlej o tom. Svážeme tkaničky. Zastavte ten traktor! Tomu největšímu zoufalci na světě. Dobrý den, jsem tady správně u mistra Tagaro? Ano, vím o tobě vše. Jsi hubený
špinavý šprt s vlasy mastnými a plnými lupů, kterého nikdo, kromě jedné sympatické dívky, nemá rád. Nosíš velké kulaté brýle, ve kterých vypadáš jako absolutní nula, kterou ostatně opravdu jsi. Jo, to jsem přesně já. Jak to víte? Stačí se na tebe podívat. No nic. Začneme. Ukaž, co umíš. Udělej schyb. Udělej dřep. Čeká tě dlouhá cesta plná bolesti a ponížení. Na jejímž konci z tebe bude nový člověk. Zůstaň tady a trénuj. Neukazuj se přede mnou, dokud neuděláš schyb. Nemá to cenu, to nikdy nedokážu. Jdu domů. Nikam nepůjdeš, dokud neuděláš schyb. Jdeš někam? Musíš vědět, kdo jsi a co chceš. Tak jako losos plující tisíce kilometrů proti proudu řeky, aby vystříkal svůj genetický materiál. Musíš překonávat všechny překážky ve svém životě. Nic tě nesmí zastavit na cestě za tvým cílem. Nikdy se nevzdávej. Bojuj až do konce. Máte pravdu. Nevzdám se.